Michal Pospíšil po svém prvním zápase před Kopaninu. Michale, poprosím o krátké hodnocení utkání, vy jsme na penalty porazili favorita naší skupiny Čáslav. Krátké hodnocení toho utkání. Tak když to krátce shrnu, tak špatný začátek. Hned penalta na začátku proti nám. Já jsem tomu moc dobře neviděl, ale byl to dost šok, takže blbej vstup. Říkal jsem si proti druhýmu, že to bude těžký, chod na tom domácím terénu, není to jednoduchý, ale postupně jsme se zvedli, začali jsme hrát, trošku jsme tlačili, soupeř trošku možná tím, že ved, tak se uspokojil a důležitý bylo, že jsme měli nebezpečné standardky a tam myslím, že po jedný jsme vyrovnali, to jsme dobře kopali a chodili do toho, takže zasloužený vyrovnání. A druhá půle, myslím, že se to trochu sklidnilo emoce na obou stranách, že rozhodčí, že to byl lepší výkon, prostě i to mohli hráči. A ten fotbal na tom není moc jednoduchý, jen spíš bojovnosti, a takže to byla otázka, kdo dá druhý rozhodující. Nakonec to nikdo tolik neodevřel a rozhodli penalty. No tak pro mě spokojenost, že jsem vlastně v mých letech na levý záloze vydržel celý zápas a pomohl penaltou pro dva body. Zastavu 1-1, jsme hráli proti 10, jedna z nejvyšších šancí od druhé půly, dá se tak možná nazvat, byla tady tvoje dorážka ve vápně, co chybilo tomu, aby to dopadlo dobře? Víc cíly a víc tréninku možná, ale to už v těchto letech asi bych chtěl moc, takže šel jsem do toho asi naplno, tam prostě rozhoduje občas jenom trošku moment být tam o něco dřív nebo být víc pevně, jak říkám, víc možná těch sil, jiný den být trochu lepším rozpoložení, tak bych to asi dal. Já už jsem v té době, myslím, ani neměl být na hřiště, už jsem říkal trenérovi, ať už tam dá někoho mladšího, ale tak to mrzí mě to, ale aspoň, že jsem to napravil z té penalti, tak za dva body proti takovým soupeři, myslím, že můžeme být jaký spokojený. Super, Michal, děkujeme, co říkal, či závazek. Jo, není za co, já taky díky.